Máček. Ne. Zapoj mě. Víčo si čůte na kolku vole. Rofo. Takový skudrový halus. Si neudrží rovnováhu, pán. To pečánta musí být ty nasazený kolečka, jako ty mají děti. Aby to mohla vyleznout. Aby jinak chápal a udělal si oženinu. Baby. Oženinu. Baby. Udělal by si pipí. Ne. Na světě je tady málo miminek. Pánovi boje vlád. Těmi, že to je babce taky. A to mluvíme. Debile, vole. Cože? Ty debile, vole. Kdo to kop, má si spát spadat. Penis. Ty máš ale penisa. Je to jen černá. Šedá. Modrá. Ne. No, zkusni to a dej tomu na dadrnu. Dej tomu na drno. Tady já mám kočárku, toč je. S ním se nedá po. Musím se nechat po. Semíku. Paní šepní Hašek. Tady si 52 km. Protože 50 jsou úplně na piču. A my tam jdeme na Kamenný vrch. Jo, a tam Ne, na Šutrovej. Na Šutrovej vrch jedeme. A tam jsou šutry. A Ne, to kamínky. tam jsou bulížníky. Na to ten kamínek. No. Šutry si hráli na šťar. Bulížníky a ortokraci. A já bych si rozkousil situaci. Fuj. Takový diploj. Fuj. Co to máš? Ale prase, pičo. To já vím, že je to špína. Ne. Nenastupujte, prosím. Ty máme na stěnu. A nebo tam nenastupujte, prosím. No, jako už se nic by to, vidíš? Sliny, které píšou. Ty jmenem, no? Ortokraci bulížník. Nemáš koleru? More za 6 minut, to se